Dobrý den, přátelé, vítám vás u dalšího videa, které bude tentokrát zaměřeno na pravděpodobnost. A to takzvanou pravděpodobnost geometrickou. Pro ty z vás, kdo netušíte, co to je geometrická pravděpodobnost, je to pravděpodobnost, která vychází čistě z geometrie úlohy. Jo? Kdybych se třeba ptal, já nevím, jaká je pravděpodobnost, že z balíčku vytáhnu ESO při jednom náhodném pokusu, tak to není geometrická jaksi pravděpodobnost, páč tam žádná geometrie není, prostě tahám nějaký karty z balíčku a ta pravděpodobnost je daná podílem příznivých realizací a všech možných, že jo? Takže třeba, když bych měl mariášky, tam je 32 karet, 4 SA, takže 4/32, pravděpodobnost, že vytáhnu SO, je 1/8, jo? Tak. Nicméně, dneska nás čeká úplně jiný typ příkladů a zadání zní následovně. Jaká je pravděpodobnost, že prohodíme tenhle ten balonek, který má průměr 5 cm, čili poloměr 2,5 cm, okem čtvercovým, nebo sítí se čtvercovými oky, a když ta hrana je 8 cm, jo, těch ok. Takže ještě jednou, máme síť, nějakou tenisovou, nebo já nevím jakou, jo, která má oka čtvercová o hraně 8 cm, nebo o straně 8 cm, to není hrana, není to obě, jo, nějaký kvádr, jo, tak o straně 8 cm, a prohazujeme tím balónek, který má průměr 2,5 cm. A otázka zní, jaká je pravděpodobnost, že ten balónek nezavadí o tu síť. No? No. Tak. Jak to budeme řešit? Tak za prvý budeme to řešit pro jedno oko. Jo? Protože s počtem ok se nám ta pravděpodobnost nebude měnit. To bude vidět. Jo? A budeme to řešit tak, že si to trošku jako zvětšíme, nakreslíme si to a budeme jako přemýšlet o tom, kde všude se smí ten balónek pohybovat, kudy všude může letět, aby se ještě nedotkl. A když poletí někudy, nebo kudy musí letět, aby se už dotkl. Jo? Tak hele, poloměr toho balónku je 2,5 cm. Jo? To znamená, že a jdu rovnou k věci, pokud bude k libovolné straně blíž než 2,5 cm, tak se dotkne. Jo? Protože řekněme, že to je můj balonek, jo? Když budu blíž než 2,5 cm od tý, jeho střed, myslím, střed toho balonku, jo, tak z pěstí to nebude fungovat, když by střed toho balonku byl blíž než 2,5 cm, tohle je těch 2,5, že jo, tadyhle, tak se mi to dotkne toho oka. Když budu přesně 2,5 cm mít střed od okraje toho oka, toho čtvrce, tak budu mít jako tečnu, jo? De facto, ten balónek, a teď je otázka, no asi se dotkne, že jo? Je to poslední moment, kdy se mi dotkne. Když budu mít střed toho balónku 2,5 cm od strany toho oka, jo? Tak, co to znamená? Znamená to, že nám tady, řekněme si, že jako dotknout se oka je špatné, jo? Tak, kdyby to byl nějaký americký movie, že jo? Tak by to oko byl nějaké, tak by to byl nějaký řezající prostě drát a něco by nám to uřízlo, jo? Tak, to znamená, že v okolí každé té hrany nám vzniká jakési jako nebezpečné pásmo, jehož šířka je 2,5 cm. Jo? To samé kolem téhle stěny, kolem téhle stěny i kolem téhle stěny. Jo? Vždycky 2,5 čísel. OK. To znamená, že tady vevnitř nám vzniká nějaký čtvereček a když ten balónek bude mít svůj střed v tom čtverci, tak je OK, ten balón. Jo? Když bude mimo ten čtverec, tak už není OK, už se dotýká té hrany. Jo? Ta
Takže když se ptám, jaká je pravděpodobnost, že se ten balonek při průletu té s tou sítí nedotkne toho oka, no tak vlastně se ptám, jaký je poměr těch dvou ploch, že jo? Protože pravděpodobnost je tedy počet příznivých realizací ku počtu všech. No a teď samozřejmě problém je, že my nemůžeme spočítat, kolika způsoby může ten balonek proletět tadyhle, jo. To je nekonečně, tady je nekonečně mnoho způsobů, nebo nekonečně mnoho pozic, ve kterých vlastně ten balonek může proletnout. Ale když bych se díval na pravděpodobnost jako z trošku ještě jako pokročilejší perspektivy, tak bych došel k tomu, že to můžu získat jako podíl této plochy ku celé té ploše, jo? No, a kdybych chtěl pravděpodobnost toho, že se dotknu, tak budu počítat plochu těch pásů, jo? Lomeno zase, že jo, celá plocha, všechny možné varianty jako těch realizací. Tak, dobrá, už jdeme konečně na to, ne? Ale když tohle je 8 a tohle je 2,5 a tohle je 2,5, tak ten vnitřní čtverec, ten musí být jak široký, 3, že jo? 3 tak a 3 tak, jo? Takže já napíšu S vnitřku toho bezpečného čtverce, že je 3x3, jo? 9. A S celkový je 8x8, 64, jo? Takže když chci pravděpodobnost, že ten balonek proletí tím čtvercem bez ztráty nějaké své části, jo? Že by to jako ufiklo, kdyby to byly ty nějaký laserový třeba mřížky, tak je to 9:64, jo? Takže ta pravděpodobnost toho, že jako proletíme bez ztráty kytičky, bude 9:64, jo? Tak já nevím, kolik to je, kdybychom to chtěli na procenta, no tak, kdyby to bylo 8:64, tak je to 1/8, což je žádná celá 125, 9:64 je na žádná celá 14, jo? Takže zhruba 0,14, což odpovídá asi, řekněme, 14% pravděpodobnosti, jo? Což není mnoho, že? Což není mnoho. No tak taky tam ten balónek nemá moc jako manévrovacího prostoru. 3x3 cm oproti 8x8, jo? Teď ono je tu v kvadrátu, že jo? Takže se to takhle nasčítá. Tak jo, takže tohle je geometrická pravděpodobnost, jo? Stačilo nám prostě spočítat poměr toho kudy, nebo obsahu těch ploch, kudy je to OK a ku celému, jo? Kdybych chtěl pravděpodobně, že se mi to zruší, že jo, ten balónek, že se jako dotkne tý hrany, tak budu mít tento obsah lomeno celý obsah, že jo? A samozřejmě by to vyšlo doplněk, že jo? Buď se dotkne, nebo se nedotkne, takže by to vyšlo nějakých 86% zhruba, jo? Tak jo, přátelé, díky, mějte se krásně, uvidíme se u nějakých dalších příkladů, čekněte moje kurzy vysokoškolské matematiky na matematikátoru.cz i na kom, ono se to tak různě toho, najdete si to, přesouvá, nebo respektive nepřesouvá se to, je to na obou stránkách, jo, CZ-ko samozřejmě, matematikátor.cz, pro vás, kdo třeba byste chtěli nějaký kurzík, trošku proniknout do nějakých témat hlouby, a jsou tam i takový pak jako vychytávky třeba s nějakým jako kreslením grafů a tak, no, což mi připomíná, že bych na to měl taky natočit nějaký video, takže se u něj uvidíme. Mějte se krásně, čau!